Já nahraju. Dobře ty. Ty vole. Jak zařval. No, jdeš Číno, vole, ne? A Číno. Jo, taky. Já taky, vole, já jsem to takový, vole, já budu stát 10 metrů daleko. Jo, vole. Čína na motor, to ještě na také. To tam doletí, to musí stát teďka. To nenakopneš, vole. Nechte ho, ať se snaží. Na to pořádně musíš se přehepnout. A pořádně. Pojď na tu piče celou vál, stoupni se. Piče neumíš nakopnout, vole. Ty jsi to neviděl, tu kaluž. Tak tomu, co mi nejede motorka. Jak to, že když jsem ho potkal? Máme kde? Před chvílí. Máme dojet k tomu. Kam? Tam jak byl ten Boris na ten minibike, to nejede mu motorka. Tak kde? Tam jak byl přejeli, tak jsem ukazoval, ať jdem na Vrchaty rovno. Jeden pro traktu, co nejede mu motorka. Počkej, se projede ten dement. Ne, Číno, sorry. No, no, tam to musíš hepnout. Piče, bacha, on tě ohodí, bacha. Tam běhne za jízda, nebude vidět teda páčka. Zmáš místo brzdy, podřadí. Místo brzdy podřadí, vole.